Tak dobré ráno, díky, že jste přišli takhle po ránu. Je to vždycky problém, když taková konference má v tuhle chvíli jako druhý den a ten den předtím byl nějaký social event, byť teda tady ne pro všechny, ale pro všechny přednášející organizátory, tak tomu následujícímu dopolednímu bloku se obvykle říká red eye session, to znamená takové místo, kam jako moc lidí nechodí, takže o to jsem radši, že jste přišli všichni. Předpokládám, že vy, co jste přišli, jste na tom večírku nebyli. No. Tak, já se jmenuji Ondřej Caletka, pracuji ve Sdružení CESnet a dneska bych vám rád povídal něco o své práci, což je správa zónových souborů DNS pomocí Gitu. Ještě na úplný začátek klasické představení CESnetu. Tenhle obrázek já promítám pravidelně už asi pátý rok, takže už asi všichni viděli, takže jenom tak jako velice rychlosti prostě CESnet je národní infrastruktura pro vědy a výzkum, protože všechna univerzitní města v Česku a má páteřní síť na poměrně velké úrovni, ale kromě toho dělá spoustu dalších projektů. Já je tady nebudu jmenovat, jenom třeba poukážu tady na forenzní laboratoř, poukážu tady na UltraGrid, což je ten multimediální software. Proč to udělám? Protože ještě rovnou si odbydu tady takový takzvaný hiring. Samozřejmě jako všichni hledáme kolegy, v tomhle případě správce a vývojář internetových služeb, což je taková, jako můžeme říct, že to je OpsDev nebo DevOps, jak se teďka používá z radostí. Mimochodem to je zhruba pozice, na kterou jsem do toho CESnetu před nějakými 6 lety nastoupil, takže asi mě chtějí vyhodit. Stejně tak správce a vývojář multimediálních služeb, takže pokud vás zajímají nějaké videotechnologie, případně videokonference, nebo pokud vás to baví spravovat, udržovat v činnosti, tak taky scháníme takového kolegu. No a třetí, a to už se jako nedá odmítnout v zásadě, tak to je analytik forenzní laboratoře, protože to je v podstatě hackování systému a ještě za to dostáváte peníze. Takže to je prostě, myslím si, ideální práce. Kromě toho, co ten CESnet dělá, tak samozřejmě pořádáme akce, takže bych vás tady upozornil jednak na stánek, který tady pořád ještě máme v předsálí, a kde jsou nějaká dema, kde si můžete podívat na nějaké letáčky a tak, a hlavně bych vás upozornil na hru The Catch, kterou právě ty lidé z té forenzní laboratoře pořádají, a kde když vyřešíte nějaké 4 úlohy zkušební, které tam jsou teďka, tak dostanete, a ještě dneska a prokážete se na stánku, dostanete tričko. Jinak ta hra bude pokračovat dál, je to velká zábava. A pak je to je ten předstupeň k tomu, abyste se pak přihlásili na tu třetí pozici. Security Fest pro vaše rodinné příslušníky, pro netechnické lidi pořádáme teďka v říjnu, pravidelně zase v únoru seminář o bezpečnosti, v červnu IPv6 Day, takže jenom takhle z rychlosti, co tak zhruba se s ní dělá. A pojďme k tomu vlastnímu tématu téhle přednášky, což je jak se teda spravují DNS soubory v Gitu, nebo proč se to vůbec dělá. Tak začneme tím, proč vlastně ISPci, jako třeba CESnet, spravují soubory zónové ručně, proč nemají nějakou automatizaci, když všichni automatizují. Pak vám řeknu něco o tom, jak se teda v CESnetu dělalo a dělá. Pak to rozeberu trošku technicky v rámci toho, jak to funguje ten systém, který jsem navrhl a který teďka používáme, takže půjdu trošku víc do hloubky. Zaměřím se taky samozřejmě na DNSSEC podepisování, což myslím, že je nedílná součást hostování DNS zón. A ukážu vám, že taky všechno není hotové a kdybyste se třeba chtěli přidat, tak můžete. Takže hned ten první bod, proč ISPci stále zpracovávají zónové soubory ručně. No tak, jak se to u těch DNS záznamů, když máme takové 3 typy, dejme tomu, organizací, které se starají o DNS. Ta první je třeba hosting. Jako webhostingová společnost určitě, když spravuje DNS zónové soubory, tak to dělá nějakým automatem, protože to je její předmět, hlavní předmět činnosti. A obvykle je to nějaké vlastní řešení, které je integrované se správou těch dalších komponent webhostingu, takže třeba webserveru, SSL certifikátu a tak podobně. Takže pokud jen tak každá to má nějaký svůj systém, který si vyvíjí vlastní kapacitě obvykle. Jo. Pak jsou nějaké takové ty univerzální systémy jako cPanel a podobně. Když jste nějaká organizace typu nějaká firma, tak tam většinou existuje nějaký systém správy, něco jako Active Directory nebo nějaký IPA, tak podobně, kde vlastně o všech stanicích v síti je někde záznam nějakém LDAPu nebo něčem podobném. A tam je to celkem snadné z tohohle toho nějakým způsobem ty DNS zóny vygenerovat. Když jste ISP,
tak jednak to spravování dnes není vaše úplně hlavní činnost. Ta hlavní činnost je to připojování k internetu. A jednak vy tam spravujete především reverzní záznamy, protože tím, že jste ISP, tak máte nějaké IP adresy alokované a když máte ty adresy alokované, tak vlastně k těm adresám máte zároveň nadelegovaný reverzní záznamy, reverzní DNS. Takže většina činnosti se odehrává kolem reverzního DNS a pak jsou tam nějaké malé vlastní služby. A tohle je třeba věc, která pro normální software na správu zón DNS úplně není jako běžně dostupná, respektive já, když jsem hledal nějaký software, tak jsem ho nenašel, ale jako vidíte za chvilku, tak já neumím dobře googlit, takže možná to je celý problém. V každém případě, v tom reverzním DNS se nám stala taková nepěkná věc, která se říká apokalypsa a v podstatě souvisí s tím, že dochází IPv4 adresy, respektive už došly dávno. Takže zatímco ten systém reverzní DNS byl navržen v době, kdy existovalo pouze třídní přidělování, existovaly tři třídy A, B a C, kde to bylo 2/24, 2/16, 2/8 adres, tak dnešní příděly jsou obvykle v hodnotách 2/1 adres, 2/2 adres, 2/3 adres nebo 2/4 adres. A to už jako končíme, protože prostě adresy nejsou. Takže no a teď je problém, jak tohle to napasovat na tu reverzní DNS, takže se vymyslel takový hack, který se teda nazval jako nejlepší současná praxe číslo 20, BCP 20, který používá takové jako řetězy CNAMEů neboli aliasů, takhle jak to funguje, čímž je možné jednu tu reverzní zónu, která je určená pro 2/8 adres, rozdělit do několika zón tak, aby každá zóna měla nějakou část a byla spravována někým jiným. Jo. Ale je to takový hack a ještě k němu dojdeme dál, že vlastně nás trošku jako popálí, jo, protože když se teda podíváme na ty specifika provozu DNS u ISP, tak máme mnoho těch reverzních zón, máme spoustu subdelegací, to znamená, máme zónu, která je subdelegací naší vlastní zóny a to jak na svoje vlastní servery, když jsou ty obě zóny na stejném serveru, tak i na cizí servery. Dokonce máme případ, kde to jde jako dvakrát tam a zpět z Prahy do Brna. Máme nějaký kus adres nadelegovaný k nám do Prahy, z něj nějaký menší kus vykousnutý směrem do Brna a v Brně zase, protože nějaké naše zařízení, tak vykousli nějaký ještě menší kus a vrátili ho zpátky k nám do Prahy. Jo. Takže tam takhle ta sekvence těch delegací se občas objevuje, občas není úplně triviální i pro člověka najít vlastně, ve které zóně má ten záznam být, protože se tam ty zóny takhle šíleně odkazují. No a tím pádem spravovat to nějakým softwarem je o to složitější. Taky samozřejmě se nám míchají delegace na cizí servery a přijímá data, protože dneska, když někdo dostane jednu IPv6 adresu nebo dvě, tak nechce si kvůli tomu spravovat vlastní DNS zónu a chce prostě jenom nastavit ten jeden konkrétní záznam, který potřebuje pro svůj poštovní server, protože pro nic jiného než pro poštu dneska lidi reverzní záznamy neřeší. No a tak je úplně běžná praxe, že se nám nemáme konzistentní dopředné a reverzní záznamy. Reverzní záznamy jsou hostovány u nás a dopředné jsou hostovány obvykle u registrátora domény. My nejsme registrátorem domény, my neumíme dělat doménu.cz ani žádnou jinou, takže si stejně musí vždycky naši zákazníci nakontraktovat nějakého registrátora domény a ten jim obvykle zadarmo v ceně domény hostuje i dopředné záznamy, ale nehostuje jim vlastně zpětné. Takže je to takové specifické, no a pak se do toho přidávají specifika takové, nejme tomu naše, že máme nějaké exotické typy záznamů, třeba NAPTR, CAA záznamy, TLSA, SSHFF a podobně, které třeba spousta softwarů neumí, protože jsou zaměřeny na ty IP adresy dopředné a reverzní. No a specifikum naše je, že máme metadata nějaká v komentářích, o která nechceme přijít. To znamená, v tom souboru jsou ještě komentáře, které čte ten člověk, když ho edituje a na základě toho třeba určuje, jestli ten člověk je oprávněn ten záznam změnit nebo ne. Takže je to takové nejjednodušší způsob, jak řešit sdílení nad jedním souborem s více lidmi. A proto není možné ty komentáře jednoduše smazat a ztratit. Tak, jak se teda spravuje DNS v Cessnetu, tak ta evoluce, když to všechno začalo, tak ten první režim byl samozřejmě ten nejjednodušší, prostě přímá editace zónového souboru na veřejném serveru. To znamená, kdykoliv bylo potřeba něco změnit DNS, tak se přihlásil člověk na server a na serveru to změnil. Tam byl problém, že když to změníte tak, že nezvýšíte sériové číslo, tak se to zóna nepřenese na druhý server a tím pádem je to nekonzistentní a těžko se na to přichází. Když navíc uděláte někde překlep, že se vám někde omylem někde napíšete nějaký znak, který tam nepatří a způsobíte syntaktickou chybu, tak ten DNS server ten soubor zónový vůbec nenačte a v tu chvíli přestane vlastně tu zónu hostovat, což je
ještě méně příjemné než ta nekonzistence. Takže to není úplně dobrý nápad a dá se to naštěstí snadno spravit. Dneska v době virtuálních serverů a podobných věcí to není takový problém. Ten druhý bod, což je přechod na skrytý master server, kde vlastně editaci děláte na serveru, který není přímo viditelný z internetu a ty zóny se po každé editaci přenesou na ten slave server, kde už je viditelný, který už je viditelný z internetu. Výhodou tohoto systému je, že když nezvýšíte sériové číslo, tak se to zóna nepřenese a tím pádem ty veřejné servery pořád dávají tu starou zónu. A když uděláte chybu, tak vám tu zónu nenačte ten skrytý master, ale zase není to vidět z internetu, prostě na internetu pořád běží ta stará verze zóny, takže máte vlastně možnost to rozbít na poměrně dlouhou dobu, aniž by se stal nějaký problém. Během toho přechodu na skrytý master server jsme taky začali podepisovat NSSekem, to bylo v roce 2012, tehdy byl jediný rozumný nástroj OpenDNSSEC, mimochodem jsem o něm psal tehdy článek na Ruta, když jsem to nasazoval, který je open source nástroj, který právě dělá jako celý ten proces podepisování, že na vstupu má nepodepsané zóny a vylejzí z něj podepsané zóny. V zásadě to fungovalo, pak jsme přidali ještě takovou věc, že původně ty zónové soubory měly sobě hromadu komentářů ve smyslu tenhle záznam jsem přidal tehdy a tehdy pro toho a toho, a pak tam bylo, když ho někdo chtěl odebrat, tak se celý jenom zakomentoval a přidal se tam a vymazal jsem ho tehdy a tehdy pro toho a toho. A pak si představte, že ho někdo chtěl zase přidat a takhle se tam postupně prostě nabalovaly ty komentáře, což samozřejmě jako dneska máme trošku lepší systémy, takže volba byla na to, tak si tam pořídíme git repozitář a budeme ty jednotlivé změny v zónových souborech komitovat do gitu. Takže jsme začali komitovat do gitu všechny ty repozitáře, abychom měli nějakou snadno prohledatelnou historii a nemuseli udržovat historii v komentářích, ve kterých se pak nikdo nevyznal. No a tohle vydrželo vlastně až do letoška, no a letos jsem přešel k tomu, že jsme předělali systém na to, že ten git, který tam byl předtím jako doplňková služba, tak, nebo doplňková funkce, tak dneska je tím hlavním. To znamená dneska primární věc, že jsou zónové soubory v gitu a operátor musí zeditovat zónové soubory v gitu a všechno ostatní se stane víceméně samo. Včetně podepisování, které jsme viděli do samostatné komponenty, v podstatě jako mimo ten systém a tak. Tak o tom vlastně teďka bude zbytek té přednášky. Takže jaké provozní problémy jsme měli doteď vlastně v tom předchozím systému? Ten problém byl, že těch kroků, které bylo potřeba udělat, bylo mnoho. Když někdo požádal o změnu, tak bylo potřeba změnit tu věc v tom zónovém souboru, zvýšit sériové číslo zóny, pak tu zónu, když byla podepsaná, tak zavolat OpenDNSSEC, aby ji přepodepsal. Když nebyla podepsaná, tak bylo potřeba zavolat DNS server, aby ji reloadoval. A až jsme to celé udělali, zkontrolovali, to je správně, tak to komitnou do toho git repozitáře, aby to bylo zaznamenané. Všechny tyhle ty kroky bylo potřeba udělat a samozřejmě, když někdo něco zapomněl, tak to byl trochu problém. No a pak samozřejmě ten OpenDNSSEC na začátku fungoval hezky a po čase to začalo trošku drhnout. Takže jako čas od času jednou za měsíc se stalo, že se jeden z těch procesů OpenDNSSECu chcípnul. A když jsem zjistil, proč, tak cítnu kvůli deadlocku SQL databáze, ve které byla ta politika. A když jsem to hledal tehdy, tak doporučované řešení bylo, víme o problému, řešením je použít MySQL místo SQLite. Tak jsem řekl, dobře, no, tak proč ne, tak asi to je nejjednodušší řešení pro programátory. Takže při upgradeu z 1.3 na 1.4, což by šlo z nové verze Debianu, tak jsem předělal SQLite na MySQL, tenhle problém zmizel. Nicméně se začaly objevovat jiné problémy. No, abych to zkrátil, tak když přišel další Debian, který už má OpenDNSSEC 2.0, tak jsem to zkusil upgradeovat a celé se to rozsypalo. Takže to bylo řešení, že vlastně ten upgrade na tu dvojku asi bude problematický, tak jsem říkal, jestli není bude nějaká jednodušší cesta, a tohle je vlastně ta jednodušší cesta. Co se objevovalo za problémy, bylo to, že když jsme sdíleli klíče mezi různými zónami, znamená, měli jsme stejný klíč pro více zón, tak najednou tam byl problém, že se jaksi to řeklo, že třeba nemám žádné dostupné klíče, když se přidala nová zóna. Začalo to prostě vyhazovat podivné erory a já jsem nakonec musel udělat to, že jsem až vlezl do zdrojového kódu toho OpenDNSSECu a přečetl si přesně ty podmínky, na základě kterých to hledá chyby, a následně jsem vlezl do té databáze a
naspal na ní hromadu selectů, abych zjistil, že tam někde zůstal viset nějaký zastaralý typ klíče pro zónu, která už tam dávno není nakonfigurovaná, ale která způsobuje problémy, že ten klíč se pak nedá použít pro jiné a kterou je potřeba ručně smazat. Takže jsem pak jako nejdřív velmi opatrně prostě tam poslal delete přímo do té databáze toho OpenINSECu, pak už jsem na to napsal shellový skript prostě a napsal k tomu komentář. Když to nefunguje a hází to chyby, puste tenhle skript. Když napíše, že nějaké řádky byly změněny, tak se to asi spravilo. Když napíše zero rows affected, tak to asi byla jiná chyba. Jo. Takže, ale jo, jako, to už je takové prostě hackování, jo, to už úplně nechcete. No. Problém taky je, že máme jakýsi dluh. Víte, že česká doména v červnu tohoto roku přešla vlastně z RSA na ECRSA, což je moderní algoritmus založený na elektrických křivkách. Všichni ho mají rádi, protože je menší a rychlejší a všechno možné, a tak jsem jako samozřejmě byl zájem na tom přejít na to taky. A bohužel přechod mezi algoritmy je něco, co je v DNSSECu poměrně komplikované, rozhodně to nechcete dělat ručně a ten OpenINSEC to v té verzi 1.4 neuměl. V té verzi 2 už to uměl, ale mně se na tu verzi 2 nepodařilo upgradeovat. No a ještě taky se loni zavedl automatickou změnu bezpečné delegace, o tom budu mluvit dál, což ten OpenINSEC do dneška neumí. Takže to byl další problém, který s ním byl. Tak. Jaké chyby dělají ty admini s těma zónovýma souborama? Já už jsem tady naznačil a jak vidím, tak mi zase těch slajdů mám příliš mnoho, než abych to stihnul, takže to projdu velmi rychle. Syntaktická chyba, jak jsem říkal, nepodporovaný typ záznamu, to se nám stalo s CA záznam, bylo to hodně nepříjemné, prostě CA záznam je poměrně mladý a ten bind v té verzi, který byl na tom serveru, tak to neuměl, takže prostě ten se na tom vysypal, což bylo dost nepříjemné. Nezvýšené sériové číslo, jak jsem říkal, zóna se nepřenese a taková specialita pro reverzní záznamy je zapomenutá tečka na konci. V DNS se platí, že když máte doménové jméno, které končí tečkou, tak je absolutní a když nekončí tečkou, tak je relativní a přidává se tam aktuální vlastně doména v tom zónovém souboru. Takže typicky, když dáváte reverzní záznam, tak reverzní záznam dáváte tak, že tam máte jenom tu jedničku bez tečky a tohle je jakoby ten konec, který se připojí automaticky. No ale pak dáte ptr a na pravé straně je ten záznam, ke kterému to má patřit a tam, když dáte www.example.com bez tečky, tak se tam zase připojí tohle, to, co tam nemá být. Jo. A problém je, že z pohledu DNS je tohle to naprosto validní, to znamená, DNS vám nezařve žádnou chybu. Chybu vám zařvou až uživatelé, když si toho všimnou, anebo když si toho všimnete vy při nějaké kontrole, když si na to napíšete nějakou kontrolu. Tohle tyhle ty chyby se prostě stávají. Já jsem nakonec právě na to udělal kontrolu během toho migrace do toho Gitu a našel jsem jednu chybu, teda, což bylo docela dobré, čekal jsem, že jich bude mnohem, mnohem víc. Tak. Takže jak spravovat zónové soubory v Gitu? Tak na začátek obrázek, jak by to mohlo vypadat, nebo jaký je ten cílový stav, který jsem plánoval a ke kterému jsme nakonec došli. Cílový stav je takový, že veškeré zóny má operátor na svém notebooku v Git repozitáři. To znamená, přímo lokálně na svém počítači je může editovat podle potřeby. Ten repozitář je normálně pomocí Gitu SSH synchronizovaný se serverem, kde běží serverový repozitář něco jako třeba github.com. Jo. Tak tady samozřejmě to není github.com, tady to je Gitolite, což je jednoduchý nástroj na správu Git repozitářů. No a na tom serveru je právě pak nějaká ta magie, která zajistí, že to, co se objeví v tom Git repozitáři, tak se načte bindem, takže se to z toho stane DNS zóna. No a tahle ta DNS zóna je nepodepsaná a normálně se pomocí zónového přenosu v DNS přenáší na podepisovač, který tu zónu vezme a podepíše a potom, co ji podepíše, tak ji zase přenáší zónovým přenosem na veřejné slave servery. Jo, tady už trošku prozrazuju, že jako podepisovač slouží teďka Knot DNS a stejně tak slouží jako veřejný slave server. Druhý veřejný slave server je NSD. A mimochodem si taky všimněte, že z této trojice Knot, NSD a Bind, kterou tady používáme, tak jenom Knot má logo. Bind je server, který používají úplně všichni a on nemá žádné logo. Zajímavé. Tak, tady něco trošku na pobavení. Možná znáte XKCD Comics 1597, pokud ne, tak si ho přečtěte. Mně se to strašně líbí, protože to úplně přesně vystihuje to, jak lidi pracují s Gitem, jo, protože on zaznamenává změny na společném projektu prostřednictvím teorie grafů a jak se to teda používá. No prostě tam napíšete nějaké příkazy a když to vyhodí chybu, tak si zálohujete svoji práci vedle, celé to smažete a naklonujete repozitář znovu.
A když to náhodou nepomůže, tak v soubloku tak se to najdete telefonní číslo na mého kamaráda. Mimochodem, takový kamarád je třeba Robin Oburka z CZ Niko, má na to školení a je úplně úžasné, doporučuju. Je to dvoudenní školení jenom na Git a dozvíte se úplně neskutečné věci. Jo, a tenhle kamarád vám bude chvíli vysvětlovat. Vlastně je to hrozně jednoduché, představte si, že větve jsou vlastně jako něco, ale pak vám nakonec nadiktuje ty příkazy, které máte udělat, abyste to spravili. Co nás tady zajímá, je to, že ten Git má možnost přidávat hooks, háčky do toho procesu v momentě, kdy se něco děje, to znamená třeba, když komitujete. A tohle se dá využít, protože ty hooky můžou dělat cokoliv a hlavně můžou ten proces zastavit. Takže já jsem samozřejmě tohle nemyslel úplně sám, inspiroval jsem se silně v RipeNCC, kde mi ukazovali systém, který je postavený právě pomocí několika shell skriptů, které jsou postaveny jako ty hooky a které zabraňují komitu, který by třeba rozbil ty denose zóny. Ty hooky, na nich je důležité to, že jsou vždycky lokální, neklonují se s tím repozitářem, to znamená, když si naklonujete repozitář ze serveru, tak tam žádné hooky nemáte, musíte si tam sami nainstalovat a teprve potom, co je nainstalujete, tak vlastně fungují. A tím, že jsou lokální, běží na vašem počítači, tak samozřejmě vy jste pánem svého počítače, takže nemůže vám nikdo vnutit, abyste je pouštěli. Když je prostě rozhodnete nepouštět a nějak obejít, tak můžete. Upozorňuji na projekt precommit.com, který je hlavně pro programátory a který přesně umí vám nainstalovat do Gitu hook, který vám zkontroluje všechny zdrojové soubory a udělá takové ty věci, které byste měli dělat vždycky předtím, než to komitujete, takže dělá třeba linting, spravuje bílé mezery, kontroluje všechny soubory YAML, že jsou validní YAML, kontroluje všechny soubory XML, že jsou validní XML, kontroluje všechny soubory JSON, že jsou validní JSON. Takže je to docela fajn si to nainstalovat, ať vyvíjete cokoliv v jakémkoliv jazyce, protože to má pluginy pro všechny možné jazyky, takže doporučuji precommit.com. No, pro zónové soubory existuje projekt, který se jmenuje GitZone, který je v Perlu a kombinuje spolu tu zprávu denose zón a zprávu toho Git repozitáře jako takového. Já jsem ho objevil až v momentě, kdy jsem pro svoje řešení zjistil, že je větší než netriviální a potřebuji pro ně nějaký název. A tenhle název byl zabraný. Takže v té době už jsem to měl docela hotové a už jsem to nechtěl jako zahodit, takže jsem si řekl, že to je jako not invented here, takže proto to jako odmítám. Jo. Ale vám rozhodně jakožto neskaženým lidem doporučuju, podívejte se na GitZone, protože je to hotové a dělal to někdo jiný, takže můžete vyzkoušet, jestli vám to třeba nebude vyhovovat víc. Jak to teda vlastně zkontrolovat automaticky ty zónové soubory, že nejsou rozbité? Tak ideální je nechat je načíst nějakým DNS serverem, ale místo toho, abychom je načítali DNS serverem, tak v bindu je součástí je utilita, která se jmenuje named compile zone a ta dělá úplně to samé, co dělá bind, když načítá zónový soubor. Takže když to tato utilita načte, tak je jistota, že to načte i ten bind. Navíc ho dokáže vypsat, vypíše ho znovu v kanonické podobě, to znamená, vyhodí všechny komentáře, všechny ty názvy bez teček expanduje na ty absolutní názvy, všude přidá hodnotu TTL, všude přidá třídu, prostě ten soubor už je pak standardizovaný, kanonický, má i správné pořadí záznamů a tím pádem se dá třeba parsovat strojově snad něj. A na chybový výstup vypíše, jestli se mu to povedlo nebo nepovedlo, to načíst ten soubor a ještě sériové číslo té zóny, což se nám taky hodí. Takže to, co musíme udělat v tom Git hooku, je zhruba to, že tu zónu zkompilujeme a pokud neprojde, tak končíme, kompilaci odmítujeme. Pokud ji ovšem zkompilujeme, tak musíme zkusit i minulou verzi zkompilovat, která tam byla dřív v tom Gitu a porovnat, jestli se ty verze, pokud se liší, tak jestli se zvedlo sériové číslo. Pokud se neliší ty zkompilované zóny, tak je to v pohodě, protože jsme třeba jenom změnili nějaké bílé mezery nebo komentáře a to nemá vliv na DNS, takže tam se nic neděje. A pokud se liší ty zkompilované verze, tak se musí zvednout sériové číslo, abychom zajistili, že ta zóna se vždycky přenese. Tak. Bohužel to má trochu komplikaci, kterou třeba v tom RipeNCC neřešili. A to je to, že ten nástroj named compile zone vyžaduje jméno zóny, kromě jména souboru, ve kterém ta zóna je. Takže musíte nějak zjistit, jak se ta zóna jmenuje, což je celkem snadné, pokud se vám zóna jmenuje stejně jako zónový soubor, a já bych to doporučoval. Bohužel, jak jsem říkal, u těch reverzních IPv4 záznamů máme ten standard BCP20, který z nějakého podivného důvodu používá lomítko v názvu zóny. A lomítko bohužel není validní název souboru.
to bohužel do souboru prostě nedostanete. Paradoxní je, že to BCP20 samo o sobě na tom lomítku netrvá. Tady je napsáno, co si o něm myslí. Píšou, že lomítko tam dali kvůli nějakým pedantickým reviewers, recenzentům, který si mysleli, že je potřeba zdůraznit, že to fakt nejsou hostname, ale že to jsou nějaké speciální záznamy. Ale sami doporučují, ať si tam dáte třeba pomlčku místo lomítka, že to je lepší nápad. Ale my už to tak máme ale zavedené s těmi lomítky a těžko se to dá změnit, protože bychom museli obtelefonovat všechny ty, kteří to používají, takže to úplně nejde. Takže lepší je to nějakým způsobem zjišťovat. Zjišťovat se to dá tak, že když ta zóna se jmenuje jinak než ten zónový soubor, tak se prostě do direktivy origin na začátek souboru napíše to jméno zóny a ta direktiva origin z toho souboru vyhraje nad tím jménem toho souboru. Takže když to zrekapitulujeme, tak co musíme udělat v tom prekomitu? Musíme vyzvednout ten soubor z toho aktuálního repozitáře, respektive z té staging area, to znamená toho, co je připravené k komitu. Když ho vyzvedneme, tady ten gitchou nám ho vypíše na standardní výstup, tak ho musíme nějakým způsobem načíst, jestli v něm není direktiva origin, abychom detekovali jméno zóny. Až ji detekujeme jméno zóny, tak tomu máme všechny ty indicie, které potřebujeme k tomu, abychom zavolali named compile zone a tu zónu skompilovali. Zjistíme, jestli zóna se skompilovala, pokud ano, zaznamenáme si sériové číslo, zahešujeme tu skompilovanou zónu a pak opakujeme to též pro tu starou verzi zóny a pak porovnáme heše a podle toho rozhodneme. Důležitá poznámka, pokud byste si rozhodli vyvíjet si vlastní nějaký pre-commit hook, tak častá chyba, kterou lidi udělají, je, že v tom pre-commit hooku kontrolují něco v té pracovní kopii. A na to je potřeba dát pozor, protože když se zamyslíte nad tím, jak funguje git, tak zjistíte, že vlastně ta verze připravená ke commitu vznikne, když zavoláte git add, ale ten commit probíhá až v době, kdy voláte git commit. A mezi tím se mohl ten obsah pracovní kopie změnit. Takže pokud kontrolujete obsah pracovní kopie v době komitu, tak ale rozhodně nekontrolujete to, co se komituje. Kontrolujete třeba něco úplně jiného. Může se to nezměnit, ale taky nemusí. Nemáte nikde tu garanci. Takže vždycky to musíte vytáhnout z té staging a oblasti toho gitu. No a tady jsem si půjčil slide z loňské přednášky Lukáše Bařinky, kde ukazoval, jak se dá v shellu pomocí nějakých přesměrování napojit na sebe několik vstupů a výstupů různých utilit. Tady vidíte, jak to zhruba vypadá v tom Super Mario Bros. Schématu a tady vidíte, jak se to pak zapíše. A když to vidíte, jak se to tak zapíše, tak já jsem z toho usoudil, že tohle nechci dělat. Trochu mi dal zapravdu coding style od Google, který říká, že pokud píšete skript, který má víc než 100 řádků, tak byste ho pravděpodobně měli psát v Pythonu, protože si uvědomte, že skripty rostou a je lepší přepisovat včas, než přepisovat zdlouhavě. Takže takhle vzniknul můj vlastní nástroj, který se nakonec jmenuje The Zone Git. Nevím, jak se to vyslovuje, nevím, co to znamená. Je to prostě něco jako DNS zone a git a nějak neskládání sebe, ale to slovo se mi líbilo, se dá snadno napsat, snadno vyslovit, dejme tomu, když nevím, jak se vyslovuje. Takže nic zatím složitějšího nehledejte. Je to napsané v Pythonu 3.5+, podle GitHubu to má 520 standardních řádků kódu a má to dokonce i testy. První program, který má kdy testy, který jsem napsal, 365 řádků testů, takže víceméně tak nějak jako tuším, že to funguje, jak to fungovat má. Jsou to jenom unit testy, nejsou to moc integrační testy, to se vždycky objeví až. Přitom ty jsem se ještě nenaučil psát. Zajímavé na tom je, že samozřejmě já třeba s tím Pythonem celkem koketuju, takže mám už nějaké drobné zkušenosti, ale moji kolegové na tom tak úplně nejsou, takže jsem se snažil to koncipovat tak, aby to bylo snadné pro lidi, co Python nikdy neviděli, takže to nemá žádné Pythonní závislosti, jenom standardní knihovnu a tím pádem stačí mít nainstalovaný ten správný Python na počítači, což lidi většinou mají, a pak se to dá spustit celý ten jeden skript, jako prostě jeden script.py, který stáhnete a nastavíte jako spustitelný a spustíte. Má to MIT licenci a je to nazdržené tak, aby to bylo univerzální, to znamená, není tam nic specifického pro konkrétní nasazení, takže si myslím, že se to dá nasadit v podstatě kdekoliv. Tak,
jak to vypadá pro uživatele? Tak pro uživatele je potřeba, aby on měl, když má ten Git repozitář, který se nějak naklonuje, tak aby v něm aktivoval tu kontrolu před komitem. Nebo není to potřeba, ale je to rozhodně doporučované, protože mu to včas upozorní, že je nějaký problém. Tak ta jednoduchá instalace spočívá přesně v tom, že ten skript stáhnete a uložíte ho do toho Git repozitáře na cestu.git/hooks/precommit a nastavíte to jako spustitelné. A tím končíte. Samozřejmě, pokud jste Python friendly, tak si můžete nainstalovat balíček ideálně do virtuálního prostředí. Moje oblíbená cesta je taková, že použijete balíček venv, který je v Pythonu, aktivujete virtuální prostředí, pipem to normálně nainstalujete a pak tam nalinkujete symlink na binárku, která vznikne, nebo binárku, to je spouštěcí skript, na ten pre-commit. To taky bude fungovat. Kromě toho, že musíte mít Python a Git, tak musíte mít tu utilitu named compile zone, která je součástí bindu, takže nainstalovat nějaký balíček bind 9 utils na Debianu, případně jinde třeba celý bind. Tohle je teda pro uživatele. No, na straně serveru je to trošku složitější. Na straně serveru, jak jsem říkal, tam Gitolite, je to bare repozitář, to znamená, to takový ten repozitář, který nemá pracovní kopii. Je to doporučované nasazení na serveru, by úplně neměla být pracovní kopie, respektive do pracovní kopie není úplně snadné pushovat. Ono to nějak jde, ale dřív to nešlo, není to úplně doporučované, protože pak dojde vlastně k nekonzistenci toho, co je v pracovní kopii a co je v tom repozitáři u té pracovní kopie. Navíc pokud máte třeba pracovní kopii, klasický Git repozitář pracovní kopii a používáte ho na vystavování věcí na web, jo, tak tady mám takhle odkaz, může to být problém. Jo, když máte prostě na webu viditelný soubor.git, pokud vás to zajímá detailně, tak vygooglujte si zdroják.cz a Vláďu Smítku, který dělal test, kde procházel weby. Je to docela spousta webů, který je deployovaný tím způsobem, že když dáte nějakou webovou adresu a za to /.git, tak se dostanete do toho repozitáře, což je vlastně takový úplně skvělý open source web, protože vy máte git clone na tu webovou adresu a naklonují se k vám zdrojáky toho webu. A otázka, jestli to všichni takhle chtěli. Jo, já bych skoro řekl, že nechtěli. Takže tady to úplně nevadí, u toho DNS my to nevystavujeme nikam na web, ale jenom taková jako poznámka stranou. Já rozhodně v tom svém řešení, na rozdíl od toho GitZone, nechci znovu vyvíjet zprávu uživatelů v rámci sdíleného Git repozitáře. Nechci znovu vyvíjet tu magii, která je uvnitř GitHubu, nebo tu magii, která je uvnitř Gitolite. Gitolite pro mě funguje spolehlivě, podporuje vlastní hooky, je velmi konfigurovatelné, takže byť třeba je to v Perlu, a já Perlu úplně nemusím, tak já do toho Perlu nesahám, mě to vyhovuje tak, jak to je. Existuje třeba Gitosys, který je v Pythonu, ale ten se mi nelíbil, protože měl slabou dokumentaci a evidentně slabé množství funkcí. Takže prostě tohle mi nevadí, já to používám tak, jak to funguje, jsem s tím spokojený, je to v pohodě. A jediné, co já tam musím udělat, je přidat tam ty hooky, konkrétně pre-receive hook, to znamená, to je hook, který se spustí, potom, co tam někdo začne něco posílat do toho repozitáře, tak předtím, než to do toho repozitáře dojde. No a ten hook vlastně udělá to, že jak jsem říkal, ty kontroly, které jsou v tom pre-commit hooku na tom lokálním počítači, tak mi nemůžete vynutit. Prostě vy, ten člověk, když tam ten hook nenainstaluje, tak může komitovat cokoliv, kamkoliv. Ale vy můžete ty stejné kontroly pustit v tom pre-receive hooku a to se tady přesně stane. A ten prostě odmítne přijmout jakýkoliv commit, který by rozbil ty zónové soubory. Takže to je ta první věc. Tím zajistíme, že v tom repozitáři máme pouze soubory, které jsou validní. No a ta druhá věc je post-receive, který se zase naopak spustí po tom, ta změna byla do toho repozitáře nahraná. A ten post-receive udělá všechno tu magii, že z toho repozitáře, který je teda bare, to znamená nemá pracovní kopii, vyrobí externí pracovní kopii na jinou cestu. A na té externí pracovní kopii tam se objeví teda všechny ty zónové soubory v aktuální verzi. Následně je potřeba, aby to ten DNS server načet, tak vyrobit nějaké snippety konfigurace, to znamená kusy konfigurace, kde je vždycky napsáno zóna, jméno tohle a soubor tenhle. Takže tohle všechno vyrobí a ještě selektivně reloaduje ten name server tak, aby si všimnul, že tam došlo k nějaké změně. No a poslední část toho je smatch serial, který umožňuje, když nechcete ručně editovat sériové číslo, tak můžete použít místo sériové čísla direktivu Unix Time, která není standardní, kterou jsem si vymyslel, a ten smatch serial se stará o to, aby v průběhu toho nahradil Unix Time za aktuální Unixový čas, takže pak máte sériové číslo aktuální Unixový čas v době, kdy se provádí ten checkout.
Tak, jak to vypadá ta konfigurace, takže po určitém nastavování Gitolightu, detaily jsou tady dole na wiki v odkazu, tak v podstatě dojde k tomu, že takhle, pokud jste někdy viděl konfigurační soubor Gitolightu, tak takhle se tam konfiguruje repozitář. Ty první dva řádky jsou vlastně běžná konfigurace repozitáře, kdy dáváte nějaké skupině uživatelů nějaká práva do toho repozitáře a pak tady následují vlastně tyhle dvě option, to jsou ty dva hooky, pre-receive a post-receive, které zajistují celou tu magii kolem té kontroly. No a tyhle ty další volby, co jsou config, tak to vlastně se úplně netýká Gitolightu, to je jenom nastavení konfigurace toho repozitáře, protože asi vám jasné, že ten nástroj Desonegit se musí nějak konfigurovat, je tam spousta volitelných voleb, které je potřeba nějak nastavit. A tak samozřejmě místo, abych myslel svůj vlastní konfigurační systém, tak ono to parazituje na konfiguračním systému Gitu. To znamená ten zone Git, protože se vždycky spouští Gitem uvnitř Git repozitáře, tak si načte konfiguraci aktuálního Git repozitáře v namespaceu the zone Git a odtamtud si vezme ty informace, které potřebujete. To se mi docela líbí, tohleto řešení, takže vlastně je to... Když je někde Git, ve kterém se to spustí, tak se to hnedka může načíst ty konfigurace. Není potřeba řešit žádné konfigurační soubory a tak. No a na generování těch snippetů, těch konfigurací, protože každý name server má trochu jinou konfiguraci, tak zase existují šablony, které se konfigurují tady config template a ty šablony jsou normální JSON, což teda upřímně řečeno na ruční editaci není úplně příjemný, je to o něco příjemnější než XML, ale zase hlavně je to ze standardní knihovně Pythonu. Jo. Kdyby tam byl třeba YAML, tak by to mělo externí závislost na YAML, což jsem se chtěl vyvarovat v tuhle chvíli, takže prostě JSON nějakým způsobem funguje, ale je to v zásadě intuitivní. Jo. Header se napíše na začátek toho snippetu a pak pro každou položku se prostě vypíše jméno zóny, nějaký pevný text a jméno zónového souboru. Tohle je typicky třeba konfigurace bindu, kde takhle nakonfigurujete každou zónu. Jméno zóny, že je to master a odkud se má natahovat. Ta podpora pro Unix Time, jak jsem o tom mluvil, a když máte problém s tím ručně editovat sériové číslo, nebo si připadá, že to je zbytečně složité, tak můžete použít to, co je v Gitu, mechanismus filtrů, které umožňují vlastně tu pracovní kopii během checkoutu, během vytahování pracovní kopie z repozitáře pošpinit, takzvaně smudge, a při nahrávání repozitáře zpátky zase vyčistit. Jo? Takže můžete pracovat na něčem a vždycky před commitem to vyčistit a před checkoutem to pošpinit. My v tomto případě to používáme jenom na té straně toho serveru, takže nám stačí ta varianta pošpinit a na tom serveru se to nikdy nebude komitovat, ta externí pracovní kopie, takže tam to nevadí. Takže aby to fungovalo, jenom je potřeba nastavit tyhle ty dvě věci, to znamená, tady se nastaví, že všechny soubory .zone prochází filtrem the zone git a tady se nastaví ten the zone git má smudge filter, který zavolá tenhle ten smudge serial. To je vlastně celé. Když to shrneme, ještě jednou, jde pouze o git hooky, to znamená, všechno se spouští gitem během těch operací nad repozitářem. Cílem je, že to nepřijme žádné zónové soubory, které by ten server nenačetl. Při každé změně se vystaví aktuální verze a sestaví se snippety konfigurace, co se dělá nezávisle na tom, co se změnilo, protože ten proces by měl být idempotentní, to znamená, jedno kolikrát ho spustíte, vždycky výsledek dopadne stejně. No a kromě toho se ještě detekuje, co se změnilo a podle toho se dělá buď to reload, když se změnila jedna zóna nebo několik zón, tak se dělá reload těch zón, které se změnily, aby se zbytečně nereloadoval všechno, když to bude nějaký hodně zón, tak by to mohl být problém. Když se přidá nebo odebere nějaká zóna, tak se zavolá reconfig, kde ten server se donutí přečíst si znovu konfiguraci, tím pádem si všimne nových zón a nebo se staré zahodí. Celé je to vymyšlené s myšlenkou, že těch repozitářů může být víc, že nebude jenom jeden, protože máme v CESnetu různá oddělení a oni by se rádi často starali o nějaký kus adres, který je jejich. Tak neumíme to rozdělit tak, že bychom rozdělili třeba zónu CESnet.cz, aby některá jména spravoval někdo a některá někdo jiný. To je příliš složitý problém, ale umíme to rozdělit na principu zón, to znamená, když bude chtít někdo vlastní správu nějakého kusu adres, tak dostane subdoménu, případně subdelegaci a v té si bude moct autonomně to spravovat. V podstatě takový ten návrat ke kořenům toho, jak je vlastně vymyšleno DNS, kde to domain, v tom DNS znamená domény, administrativní domény toho, kdo co spravuje.
Takže je to nějaký systém domén. Takže tímhle způsobem vlastně je to vymyšlené, že těch repozitářů se dá dát víc. No a tam je jediný problém ještě, na který jsem přišel, že když těch repozitářů bude víc a ve více repozitářích bude existovat zóna stejného jména, tak se vygenerují dva snippety, které budou obsahovat zónu stejného jména, a když se pak oba dva inkludují do jedné konfigurace jednoho DNS serveru, tak ten DNS server zhavaruje, protože řekne, že tady jsou duplicitní záznam zóny, anebo se začne chovat nějak nedefinovaně, vezme třeba poslední definovanou a podobně. Takže tak jako tak to není úplně vhodný, takže k tomuhle tomu je tam mechanismus blacklistu a whitelistu, že vy můžete pro každý repozitář definovat, které zóny jsou povoleny a které zóny jsou zakázány. Buď to tak, že definujete blacklist, nebo tak, že definujete whitelist. Je to vymyšlené tak, že těch zónů, které delegujete na kolegy, tak těm dáte whitelist pouze na ty zóny, které s nima domluvíte. A u těch zón, které spravujete všechny ostatní, tak tam si dáte pro sebe blacklist na ty zóny, které jste delegovali jinam, abyste neudělali chybu. Jo? Takhle je to vymyšlené. Zatím jsme se nedostali k tomu to používat, ale moje testy zatím říkají, že by to mělo fungovat. Tak a poslední taková kapitolka je podepisování DNSSekem. V tuhle chvíli jsme to měli všechno vlastně jenom nepodepsané. Ty zóny byly načtené tím DNS serverem, což už teoreticky může stačit, ale stačit by to nemělo. Podepisování DNS je dneska velmi jednoduché s moderními nástroji, takže v podstatě není důvod to nedělat. Základní předpoklady, které zase mají původ té evoluci. Tak vstup a výstup toho podepisovače, který se napojí za tenhle ten bind, který hostuje tu zónu, by měl být zónovým přenosem, nikoli zónovým souborem. Proč? To vysvětlím hnedka tady dole v tom boxíku. Když se zóna přenáší zónovým souborem, zónovým přenosem, tak se přenáší v binární podobě. A když se přenese zóna v binární podobě a následně ten server přijme a má ji uložit do textového souboru, tak ji vždycky uloží do takového textového souboru, který zpětně zase je schopen načíst. Protože existuje jakýsi standard RFC 3597, který říká, jak se do zónového souboru napíšou typy záznamů, kterým DNS server nerozumí. Jo? Tak aby a tím pádem, jak se i zpátky načtou. Když proti tomu napojíte na sebe dva softwary pomocí zónového souboru, tak ten jeden software může nějakému typu záznamu rozumět, ale ten druhý mu rozumět nemusí. Tohle se nám přesně stalo s CAA záznamy a s OpenDNSSecem, kdy OpenDNSSec CAA záznamům rozuměl a vždycky je vystoupil v tom standardním tvaru CAA něco issue, uvozovky, něco, ale bind, který to měl načítat, tak tomu už nerozuměl, takže na tom vždycky zhavaroval, protože řekl neznámý typ záznamu, nevím, co mám načíst, chyba v zóny a nepřekompilujeme. Takže abychom se tomu vyvarovali jednou provždy, tak je lepší tyhle ty vždycky přenášet pomocí zónového přenosu, protože ta binární forma, když tomu nebude rozumět, jaký to je typ záznamu, tak to uložit pomocí generického záznamu type, nějaké číslo a nějaké podivné hex sekvence, nebude to hezké pro člověka, ale prostě bude to plně funkční. Jo? A to je to důležité. Takže to je první věc. Druhá věc jako předpoklad je, že když si čtete o DNSSecu, tak všichni, třeba ten OpenDNSSec, vyloženě vám se ohání nějakým HSM, hardwareovým bezpečnostním modulem, kde byste mohli mít uložené klíče, aby byly vlastně v bezpečí. Jo, takhle to má třeba kořenová zóna, aby prostě nebylo možné ty klíče ukrást, tak jsou prostě v nějakém bezpečnostním modulu, který je udělaný tak, aby z něj ty klíče nešly dostat. Na druhou stranu, když se podíváme, jakým způsobem se staráme o ostatní privátní klíče, jako třeba SSH klíče, TLS klíče pro web servery, jo, ty v žádném HSM nemáme, tak jako mi nepřipadá úplně rozumné nebo nutné chovat se k DNS nějakým výrazně sofistikovanějším způsobem, nehledě na to, že i když máte HSM, které vám chrání klíč před ukradením, tak pokud vám někdo nabourá přístup k tomu HSM-ku a je schopen vystavit si neomezené množství podpisů, tak mu je vlastně jedno, že nemá klíče, protože má podpisy, které potřebuje. No a u DNSSecu, který podepisuje autenticitu DNS dat, ještě stejným způsobem musíte chránit i ty primární data, protože pokud máte i HSM-ko, které je zabezpečené neprůstřelné, ale někdo vám hackne ten server s primárními daty předtím, než se podepíšou, tak je může libovolně změnit. A tím pádem je vlastně úplně jedno, že to máte v HSM-ku, protože ten útočník to změní. Čili ta úroveň zabezpečení těch věcí musí být stejná a mně z toho důvodu připadá, že vlastně to HSM
v našem nasazení, když neděláme TLD, neděláme ani kořenovou zónu, prostě nemá smysl. No a jak jsem říkal, dřív jsme sdíleli klíče mezi zónami a byly s tím problémy s OpenDNSSECem. Když jsem testoval Knot jako podepisovač, tak jsem testoval sdílení klíčů a taky jsem objevil na nějaké drobné problémy, které sice výváři opravili, ale došlo mi to, že tohle není úplně běžně podporovaná funkce, kterou prostě by dobře testovali a která by byla tak, jak to všichni používají. Takže pokud to není úplně nutné, a já vám řeknu za chvilku, že to není nutné, tak je lepší to nepoužívat. Navíc, když nemáte HSM, tak ani nemáte žádný limit na počet klíčů. Na harddisku máme těch privátních klíčů nekonečno v podstatě. Tak. Když v rychlosti mám 4 minuty a 10 slajdů, no tak v velké rychlosti shrnu, jak funguje DNSSEC. Vlastně každá ta zóna je podepsaná typem jako self-sign, to znamená má v sobě sama klíč, kterým se podepisuje. A aby byla důvěryhodná, tak se v nadřazené zóně vytvoří bezpečná delegace, takže se do té nadřazené zóny vloží DS záznam, kde je otisk toho klíče té zóny veřejného a zároveň je to otisk jména zóny. Takže pro dvě různé zóny, byť sdílejí stejný klíč, tak je ten DS záznam různý. Registry.cz a .eu jsou v tomhletom výjimka proti všem ostatním, protože ty nepřijímají DS záznamy, ale přijímají přímo té veřejné klíče a sami si ten DS záznam spočítají. To znamená, je to právě proto, že ty jsou navržené proto, aby bylo možné ty klíče sdílet. Takže pošlete jeden klíč a ten klíč přidadíte k 50 doménám a oni si sami spočítají 50 různých DS záznamů pro ty dané domény. Ostatní registry přijímají přímo ty DS záznamy, které, jak jsem říkal, jsou unikátní pro každou doménu, takže tam to sdílení klíčů nedává vůbec žádný smysl. No ale CZNIC, jak jsem říkal, loni přišel s automatickou zprávou, kdy je schopen sám si nastavit tu bezpečnou delegaci na základě záznamů CDS anebo CDNS key, respektive v případě CZNICu jenom CDNS key, které vystavíte vy u sebe v té zóně. Je to takový poměrně šikovný mechanismus. Já to nebudu rozebírat, protože na to nemám čas, ale jenom je důležité říct, že prostě díky tomu a ten Knot tohle to podporuje, vy vlastně to jenom zapnete u sebe a nestaráte se. Ono se to stane samo. Jo. Dneska to podporuje CZNIC a podporuje to švýcarský registr a další přibývají je vidět, že o tuhle technologii je poměrně zájem. Tak, výběr podepisovače, přeskočím, tohleto z okolností nedávno řešili i v RipenCC, takže tam psali mnohem složitější blog post o tom, proč to vybírali. Já řeknu, že jsem prostě vybral Knot, protože umí spravovat klíče automaticky, má nejjednodušší konfiguraci pro mě, umí tu automatickou delegaci. Když jsem tam objevil nějaké chyby, a to včetně takových, kde to celé spadlo, tak oprava byla do 14 dnů a to prosím pěkně neplatím žádnou podporu technickou, pouze napíšu do mailing listu nebo otevřu issue u CZNICu. Takže to je jako pochvala velká směrem CZNICu, prostě ten software funguje velmi dobře a výváři reagují rychle a je to prostě radost používat. A i ten způsob, jak jsou uloženy ty klíče v jedné databázi, kde prostě máte na disku jednu cestu, kde si říkáte sem nesahat, tady se to může rozbít, tady prostě jsou uloženy ty klíče, tady je to tam, kam nesmíte sahat a všechno ostatní můžete smazat, všechno ostatní můžete zrušit a pak to obnovíte, jo. Funguje to fakt pěkně. Tady je ukázka, která je proto, kdybyste si to stáhli ty slajdy. Tohle je vlastně naprosto minimální konfigurace, co potřebujete k tomu, aby to automaticky podepisovalo v tom režimu on-slave. Takže tady je nastaveno, že master je tenhle, to znamená, z masteru si stáhneme zónu, slave je, kam ji zase posíláme, takže my ji stahujeme a zároveň posíláme dál podepsanou. Tady zapneme podepisování, tady nastavíme politiku. V politice je nastaveno, jakým klíčem podepisujeme, jak často klíče měníme, jak často podepisujeme. A pak je tady nastaveno KSK Submission Resolvers. Když je potřeba změnit ten klíč v té nadřazené zóně, tak ten Knot tam něco vystaví a pak si sám osahává tady rekurzivní servery, tak já třeba osahávám náš vlastní server a pak ještě Google DNS a Cloudflare DNS a sám pozná, že se tam něco změnilo a na základě toho pokračuje dál v té výměně klíčů. Takže tohle se dělá sám a vy se o to vlastně jako operátoři nemusíte vůbec starat. To je taky jako killer feature, kterou má, pokud je jenom Knot v tuhle chvíli. No a jak ten podepisovač teda napojíme? No napojíme ho snadno, ten Dezone Git umí vygenerovat víc než jeden konfigurátor, takže tady config template 2, config path 2 a reconfig command 2.
Jo? A tady se máme nějakou šablonu konfigurace, která tentokrát, protože některé zóny podepisujeme, některé nepodepisujeme, nepodepisujeme všechny stejnými algoritmy, tak tentokrát tady máme ještě položku zone vars, která vlastně okrčuje nějaký nastavení různý per zóna. Takže třeba zóna cesty.net je podepsaná s politikou RSA, všechny zóny .cz jsou podepisovány politikou ECDSA.cz, zóna RPZ.cz, která sice je CZ, ale nemá smysl jí podepisovat, tak je nepodepsaná, jo? A všechny reverzní zóny jsou zase podepisované politikou ECDSA. Jo? Takže tímhle způsobem je možný vlastně, na základě toho se vygeneruje konfigurace, která vypadá zhruba takhle. Jo, takže tady vidíte, že tohle je klasický takový pseudo YAML, který se používá v konfiguraci KnodeNS a kde prostě přesně podle té politiky se tohle to vygenerovalo. Tohle se dá bez problémů nainkludovat do konfigurace KnodeNS. No a když to uděláte, tak vám zaplní e-mailovou schránku takováhle věc, což je takové, to mě moc potěšilo. Dostal jsem jeden den celkem 14 e-mailů na téma autem oznámení o úspěšném nalezení záznamů, protože 14 domén, které jsme hostovali na CESnetu, tak bylo hostováno, ale neměli jsme k ním přístup k registračnímu rozhraní, nemohli jsme tím pádem na ně zavést DNSSEC, ale díky té automatické zprávě se prostě nakonec zavedl ten DNSSEC sám tím, že jsme vystavili ty patřičné záznamy CNSSEC v naší zóně. CESnik si toho všiml a po týdnu, když týden zkoumal, jestli to není nějaký útok, a zjistil, že to je konzistentní, tak vlastně tam zavedl DNSSEC, takže dneska máme 100% CZ domén hostovaných na našich serverech zabezpečených DNSSECem. Tak a v zbytku času, který je nula, vám řeknu o další práci, protože tohle všechno funguje dobře, funguje to skvěle pro ty CZ domény, ale problém je, že nemáme jenom CZ domény. Máme reverzní domény, tak pro ty reverzní domény v RIPu, které jsou delegovány z RIPu, to je ještě celkem snadno udělat. Mám teďka v tuhle chvíli hotový prototyp, nebo hotový rozepsaný prototyp, který ale bude fungovat pravděpodobně, jo? Který to dokáže stejně podle těch CDS záznamů automaticky updateovat v RIP databázi, která má REST API, což je super. Pak máme ale jiná TLDčka než CZ, třeba EU.com, org a podobně. A tyhle ty jiná TLDčka, tam musíte mít nějaké registrátora, který má API. Nepřišel jsem na žádného, kromě jednoho, který má těžiště činnosti v domainingu a má nějakého poločínského majitele a to se mi úplně nelíbí. Takže tohle je trochu problém, taky skoro koketu s myšlenkou založit si vlastního registrátora, ale to stojí moc peněz a moc úsilí. Ten největší problém je co s subdoménami. Máme svoje vlastní subdomény, které jsou delegovány od nás, takže my jsme i v té roli té nadřazené zóny a v tu chvíli tohle musíme nějak vyřešit. Jo? A tady to řešení je samozřejmě trošku složitější, protože za prvé letos se nám objevil první požadavek na to, že jedna instituce chtěla podepsat svoje reverzní zóny. Do té doby to nikdo nechtěl a my jsme to neuměli, protože jsme ještě nepodepisovali reverzní zóny tehdy. Za druhé, teda když to chcete automaticky spravovat, tak to znamená nějakým způsobem automaticky editovat ty zónové soubory v tom Gitu, což není úplně jednoduché. Ještě na to nějaká utilita, ale není to prostě přímo použitelné. Abych ukázal, jaký to je problém, tak tohle jsou, tyhle ty první dva sloupečky jsou domény hostované v CZNiku, kromě CZ domény je to ještě INAM, to znamená telefonní číslo v DNS. Takhle vypadají reverzní záznamy, které jsou od RIPu, to je jeden IPv6 zóna a 16 IPv4 zón. 21 zón jsou jiné SLDčka, kde potřebujeme nějaké to API toho registrátora. No a celých 95 zón, skoro polovina celého rozsahu hostovaných zón u nás, jsou vlastně subdelegace z jiných domén. Tak v tuhle chvíli ten skript nepodporuje direktivu include, která je součástí zónových souborů. Je to trošku složité na toto rozchodit, nemám na to čas o tom mluvit. Kdyby to někdo chtěl, peče jsou vítány, to je ten poslední bod. Dá se to integrovat nějakým způsobem přímo s Knotem. Od verze 2.7, která umí ignorovat sériové číslo zóny, to je velmi snadno, ty předchozí verze byly trošku problematické. Jak se to integruje s Gitolightem, jak jsem to nasadil, tak je v podstatě popsáno na wiki toho projektu. Najdete to na GitHubu u mě, já jsem tam nikdy asi nedal odkaz vlastně teď napadat. Dobře, tak celou dobu tady mluvím o něčem, ale tak jako musíte být trošku schopni najít můj účet na GitHubu, na mých stránkách, třeba není odkaz, a tam najít tenhle ten projekt Dezonegit, anebo napsat do Google. Nasazeno v září 2018 a do dneska to funguje, takže zatím dobré. To je ode mě všechno, prezentace je ke stažení, ještě vás zvu jednou na stánek, přihlašte se na hru The Catch, ještě doporučuji přednášku kolegů, kteří budou odpoledne mluvit o EduRoamu v rámci CESnetu a jestli máte někdo nějaký dotaz, tak se ptejte teď, nebo mě
odchyťte někdy později. Ano? Tohleto jako obsahu těch zón? Ne. V tuhle chvíli to spravuje prostě ta skupina těch administrátorů. Ještě jsme se nedostali k tomu, abychom to dávali někomu cizímu. Samozřejmě jako teď už, když je to v Gitu, tak už samozřejmě se otevírá spousta dalších možností, jako třeba nahodit nějaký GitLab někam a dělat třeba přímo pull requesty například, jo, na editaci zón. No. To jako taky visí ve vzduchu tato ta otázka, ale spíš si myslím, že něco takového nepotřebujeme. Na druhou stranu, jako tohle je ten základ k tomu, aby to mohlo fungovat. Tak, už nevidím žádný dotaz. Tak vám děkuju a budeme pokračovat za chvíli dál.